Právě jsme dotočili další díl našeho podcastu ze série Hashtag rozjezdi se. Dneska jsme tady měli extrémně zajímavého hosta. Tady za náma Míša Dvořák, vedoucí prodeje nově vznikajícího dealershipu Motorádu od firmy Kartek. A bylo to nabitý emocema, pozitivníma vůči ježdění v jedné stopě. Jak jste to cítili, Jiří? Já musím říct, že Michal přinesl skvělou energii a je to díl, kdy jsem snad nejméně mluvil, protože to všechno Michal odmluvil a strašně dobře, hodně dobře se poslouchal. Já jsem to vnímal, jako, že je to úplně jako prodejní materiál pro lidi, co zvažují, že začnou jezdit na motorce, takže to bylo úplně skvělý. Já jsem se prál s tím, že nevím, jestli moje první motorka, která bude, tak bude BMW. A já bych si strašně přál, abych si kupoval motorku od člověka, jako bude Michal. Jo, jo. A to v některých prodejnách BMWček narazí na takovýhle nadšence a chce si tu motorku koupit. I když teda musíme říct, že motorky BMW nejsou z nejlevnějších, ale určitě jsou z těch nejvíc propracovanějších. A během toho rozhovoru jsem si uvědomil, jak moc je důležitý pořád rozšiřovat to povědomí o tom, jaký rizika nás na té cestě čeká a jak jim předcházet. A jak celá ta naše kampaň Hashtag rozjezdí se dává smysl. A je to trošku ovlivněný tím nedávným zážitkem nepříjemným, který zmiňuji v rámci tohohle dílu. Prostě pojďme se na to připravit. Pojďme udělat všechno pro to, aby tahle sezona nebyla naše poslední, aby jsme si ji užili a aby to na těch silnicích vypadalo super skvěle pro všechny. Doporučuji poslechnout díl až do konce, protože Michal zúročil nebo podělil se s náma o svoje know-how celoživotní a motorkovou vášeň. Mluví o věcech, o kterých jsme tady ještě s nikým nemluvili. No a přeju příjemnou zábavu. Užijte si to. Ahoj, já jsem Jirka z Pitlandu. Ahoj, já jsem Jirka z Pitlandu. A dneska jsme do našeho podcastu pozvali obzvlášť milého hosta, který s náma sdílí vášeň na jedné stopě. A vítáme tady Michala Dvořáka, ahoj. Nazdár, zdravím všechny motorkáře. Míšo, my o tobě víme, že jsi z Karteku a že tam děláš vedoucího prodeje v nově vznikajícím zastoupení Motorádu, který se bude brzo otevírat v Praze. Prosím tě, řekni nám o tom něco. Tak to je pravda, máš samozřejmě jako vždy korektní informace. A v Praze skutečně vznikne druhé dealerství BMW Motorrad a je to ve společnosti Kartek ve Strašnicích, vlastně na průběžný 80, kde se budeme snažit vlastně ten biznis dělat hodně motorkářsky, málo autařsky, aby se lidi cítili, jako že je to jejich domovský přístav. Je to je místo, kde dostanou nejen jakoby motorku, jestli budou moct koupit motorku a oblečení, ale kde potkají lidi, kteří budou schopni jim poradit úplně ve všem, protože to nemají vyčtený z for, to nemají vyčtený z knížek a odposlouchaný od kamarádů, ale protože ty příběhy prostě prožili sami. A to si myslím, že je strašně důležitý v tom našem světě, protože spousta těch informací je prostě nepřenositelných jinak než zážitkem a nikdo, kdo to neprožil, tak to nedokáže správně vyjádřit a posunout ten ostatním. My máme kliku, že ten náš mančaf ty zážitky prožil, které kolikrát, a přežil. Přesně tak, jako které kolikrát byly bolestivé, kolikrát byly strašně radostné, ale dohromady to vlastně dělá ten náš svět. A ten svět chceme ukázat všem ostatním, i když třeba ty motorky nemají tak jako my, jako úplně to první vlastně v životě, mají to jako, já mám rybářský pruty, jo, že vyjdu prostě pětkrát za rok a hodím to do té řeky a koukám. Tak i když to mají ty motorky jenom takhle, tak pořád můžou od nás dostat informace, které jim ušetří pád, které jim ušetří prostě bolest nebo zimu na ruce. Ale takhle to chceme prostě dělat. Aby se cítili doma, aby se tam přijeli dát třeba jenom pivo s náma a pokecat a pak zase jeli prostě dál.
To je super. To na mě úplně dejchlo to nadšení, který společně sdílíme, který vždycky rádi s tebe zaznamenáme, když se potkáme a povídáme si o motorkách. No já ještě vím jednu informaci, kterou si zapomněl zmínit ze svojí přirozené skromnosti určitě. A to je vlastně, jak dlouho na motorce jezdíš. Jo, to je zajímavý. Já totiž nejezdím úplně jako všichni od 13 let. Jo. Prostě já jsem měl motorky zakázaný, protože já jsem sportoval a máma se strašně bála, takže bylo to proto, že můj dědeček na motorkách jezdil. Potom jsem to asi zdědil a své manželce babičce prodal piano, aby si koupil Evu 250 kývačku tenkrát. Takže máma samozřejmě motorky nechtěla ani vidět, jenže je vidět, že ty geny se prostě propíšou. Jo. A já jsem tenkrát v 17 letech vstoupil do motosalonu Suzuki, co tady byl na Butovicích, nebo kde to tenkrát bylo. A tam jsem uviděl stát ty nahojače, ty dvanáctky, tenkrát bandity, bandit 12, jo, 12. A já jsem tomu propadl takovým stylem. Já si pamatuju do dneška tu chvíli, jsem se pode mnou, prostě ta podlaha jako rozevřela, já jsem tam zapadl do toho světa a už jsem z něj nikdy nevylez. A tenkrát jsem si uvědomil, že vlastně musím dělat cokoliv pro to, abych si tu motorku mohl koupit. A abych na ní mohl prostě jezdit a vlastně ujíždět tomu slunci vstříc. Na těch dálek, jo. Mě ty Čechy byly vždycky malý, takže já jsem se představoval, jak jdu někam strašně daleko a na hrozně dlouho. A že to bude obrovský dobrodružství, takže to vlastně začalo v 17 letech a pak samozřejmě Java, že jo, jako všichni toho mého věku, tak v té době nic jiného nebylo, což byla katastrofa samozřejmě, protože ty Javy prostě v té době, který my už jsme kupovali ty modely prostě 639, 638, tak to byly motorky, které sice fungovaly a opravíte to na kolenou, ale prostě než jsem dojel do Prahy tenkrát Jindřichova Hradce, tak jsem dělal dvakrát kladívka. Že? A to člověk jako poměrně otráví. Takže s tím se váže ta první srandovní vlastně zkušenost s japonským motocyklem, kdy jsem Javu už prodal, odjel jsem do Ameriky, jsem na tu motorku vydělat a přijel jsem domů a konečně jsem měl ty peníze. Ne? Šel jsem v té době utratit ty obrovské peníze, tenkrát Yamaha XT600. A já ji nastartoval, ať jsem čekal, kdy chcípne, ne? Protože Java po každý chcípla, prostě já ji běžela ten volum, pam, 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 pam a pak chcípla. A tato Yamaha XT stála na tom stojánku a dělala takový to pop, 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 pop. A prostě nechcípla. Že? A tenkrát jsem si uvědomil, jo, že to taky může být s tou motorkou takový, že ona prostě jezdí, vozí vás a nemusí jako s ní nic dělat. Ne? No a vlastně takhle já jsem tomu prostě propadl a pak následovalo hrozně moc motorek. Já měl snad 30 motorek, jsem vlastně v životě, vždycky jsem to koupil, pak jsem to vojel, prodal. Jezdil jsem tady a i v té Americe, tam jsem na tom pracoval, že jsem pracoval jako supervisor, vlastně jezdil jsem s jednotlivýma s těma klientama a měnil jsem to. Ty motorky v podstatě každý dva roky a najížděl jsem velký kilometry, no a postupem času jsem se propracoval vlastně k tomu, že jsem potřeboval cestovní motocykl na ty dlouhé cesty. Vidíte, to je přesně to, co kluci říkali, že ty telefony se musí vypnout. Já měl za to, že jsem ho vypnul, ale nevypnul. A abych se vrátil k těm motorkám a tenkrát jsem si uvědomil, že potřebuji cestovní motorku velkou pro dva lidi, která mě prostě odveze do té Afriky. No a to byl rok 2003, se psal. A tady v Praze byla firma, která se jmenovala Inomotor. Jestli si pamatujete, bylo to v Dejvicích. To byl první velký bazar, velký pokus o velký bazar. Tam bylo snad 150 motorek. Mm-hmm. A já tam se šel podívat, jako jsem tam chodil každý týden, že jo, pokukovat po těch strojích. No a tam stálo GSO 11 tenkrát, nádherný červený, úplně vyleštěný s kuframa, prostě neuvěřitelně krásný stroj. A já jsem se na něj kouk. Zatím jsem telefon a zavolal jsem manželce a říkal jsem Denisko, koupili jsme si motorku. Ačkoliv jsme ji nepotřebovali, tenkrát stála strašný peníze, stalo 200 000 korun. Já tam ten den složil zálohu a pak jsem si ji odvez. No a pak to začalo, že? Protože BMW je po těch 30 japonských motocyklech trošičku jakoby jiný level. Jo. Okay. Tak jsem se na tom projel a teď ono to mlátilo z převodovky. Že? Musel jste na to tlačit a teď se to divně chovalo a teď ten boxer různě prostě vibroval do stran. A já jsem první 3000 kilometrů nechápal, co jsem si to koupil. Já jsem říkal, Ježíši Maria, boha jeho 200 000 korun. No a po těch 3000 kilometrech se najednou něco změnilo. A je to pánové vlastně 2003 až 2021, no, je to nějakých 18 let. Tu motorku furt mám.
mám na ní 180 tisíc kilometrů najetých. 180 tisíc kilometrů jsme najeli, jsou ve dvou lidech většinou. Přivezli jsme ten písek z té Afriky a ta motorka furt funguje. Jo. A vlastně nikdy mě nikde nenechala. Prostě já jsem věděl, co má člověk sebou mít, aby jsme dojeli a byli jsme fakt daleko a bourali jsme a padali jsme, ale vždycky jsme se nějak dostali zpátky domů. A to je, proč jsem byl ochotný prostě jít pracovat do BMW, jo. Protože já věřím tomu, že ty stroje, které vlastně vznikly koncepčně už skutečně před druhou světovou válkou, jako dlouho, že jo, který vlastně dojeli k té Moskvě, tak že oni vlastně vždycky se s tím člověkem vrátí. Jo. A je jasný, že už v téhle době se dělají motorky, teď už se vlastně špatný motorky nevyrábí, jo? Když si máte velkou čtyřku japonskou nebo i evropskou trojku, prostě ty motorky všechny objedou svět, jo. Ale jenom jedna na vás udělala tenhle dojem, když jste byl mladý a u té já už prostě zůstanu na věky, takže já už na ničem jiném vlastně takhle jakoby jezdit nemůžu. Jak já vždycky říkám, ta Ačková motorka, ta první, je jenom jedna. A i když máte v té garáži další čtyři nebo pět, tak tohle je ta motorka, na který pojedete na tu dovolenou. K tomu nemám co dodat. Myslím, že jsi krásně vystihnul to, na co jsem se ptal. To je ten vztah k motorkám a vlastně kvalifikace. No, to je paráda. Já jenom teda navážu. Evidentně to GS11 nebyl deal breaker pro tvoje manželství. Zůstala motorka i manželka. Motorka zůstala i manželka. Manželku mám ještě deal, teda musím říct motorku. To je paráda. Další rodinní příslušníci? Hele, my děti nemáme a asi mi nikdy nebudem, protože jsem na tom nedávno přemýšlel, tak já jsem je nikdy nechtěl. Jo. To bylo zvláštní u mě, je to velice zvláštní, ale já si to takhle jakoby přiznám. Já jsem ten život chtěl prožít tak, že ty děti vlastně se tam jakoby moc nevejdou. Jo. To byly ty, my jsme dlouhý léta strávili v zahraničí a i další léta strávíme v zahraničí. A přes všechno tohle já nejsem... Nebo řeknu, jsem tak dostatečně velký sobec, abych vlastně ty děti jako obětoval. No. Je super, že to dokážeš takhle přiznat. Já myslím, že... No, jako směřoval jsem k tomu dlouho, a než jsem si uvědomil vlastně, proč to je. Sám jsem taky si říkal v určitý moment života, že by bylo dobrý ty děti mít, protože to bylo nějaký společenský dogma. Ale myslím si, že Bůh vidí a dítě je boží dar, když přijde, jako člověk musí přijmout a postavit se k tomu. A když prostě nepřijde, tak je k tomu nějaký důvod. Jo? A tady evidentně ten důvod je takový, že třeba já prostě nejsem ten člověk, který by tohle to zrovna měl dělat. Takže jsem s tím smířený. Jo? OK, paráda. Tak ještě k tomu popisu, my tady vždycky zmiňujeme somatotyp. Máme tři základní somatotypy. Já jsem stárnoucí hobby. Jiří je zlobr, i když teďka poslední 14 dní jeho intenzivní diety ho začíná přesouvat do jiného somatotypu, to je ten třetí, poslední, princ Jason. Ty evidentně podle mého pohledu patříš mezi prince Jasoně. To, až budeme ti klást otázky na tělo a budeš hodnotit různé věci z motosportu, tak aby posluchači měli, nebo znali tvoji perspektivu, jak se na to koukáš. No a teď bychom jenom zase připomenuli, že nahráváme pitka ze série hashtag rozjezdi se, kterou věnujeme přípravě před jízdou na motorce s cílem minimalizovat rizika, které nás na té jedné stopě čekají. Máme za sebou prvních několik teplých dní v tomto roce a spousta z nás již vyrazilo na svoji první letošní výšku. Bohužel, jako každý rok se z ní někteří nevrátili a bohužel jeden z těch, co se nevrátili, byl můj blízký kamarád. Je to ztráta, s kterou se pořád ještě vyrovnávám a jeden z těch prostředků, kterými doufám pomůžu se s tím vyrovnat, bude i natáčení dnešního podcastu a zase se věnovat tomu, jak to udělat pro nás všechny bezpečnější, aby jsme si co nejdýl to svoje nadšení, tu radost z té jízdy mohli užívat až do toho posledního momentu, kdy už to dál nepůjde. A tebe jsme si pozvali, abys nám pomohl s řešením kruciální otázky pro ty, kdo úplně začínají, na který čeká úplně ta první sezóna. Co si jako většinej začátečník nebo poprvý začátečník mám vybrat za motorku, abych se do toho světa dostal a neudělal si tam nějakou bolístku? No, to je
To je zajímavá otázka a myslím si, že by si ji mělo klást větší množství motorkářů. Protože tuhle otázku si málo lidí položí, neboť jak všichni víme, tak vlastně všichni jsou nejrychlejší, všichni všechno umějí a vlastně nikdo se nepotřebuje nic učit, ne? Protože vlastně je rychlejší než Karel, jeho soused z vesnice. A já si myslím, že vy v Pitlandu, vy jste mě nadchli tím, že vlastně vy dokážete přijmout sami sobě feedback. Jo? A to je jedna z klíčových vlastností života vůbec celého, protože kdo tohle dokáže, tak má šanci se zdokonalit a snažit se dosáhnout té dokonalosti. Jo? A to by si měl podle mě osvojit úplně každý. A motorkáři kor. Takže já třeba taky jezdím 20 let, mám na to mnoho kilometrů, mnoho set tisíc kilometrů. Jo? Ale stejně vím, že neumím všechno a nikdy nebudu umět všechno. Ale právě proto, že si to přiznám, tak můžu se posouvat k té dokonalosti, která je v podstatě nedosažitelná. Jo, ona je nedosažitelná. Nikdo nikdy nebude umět zajet prostě Brno za 2.03 a v oběd motokrosovou trať prostě jako mistr Evropy a zároveň nenajede milion kilometrů jako třeba Šíma. Jo. To prostě takový člověk asi se ještě nenarodil a ještě tady není a nikdy nebude, ale my si musíme pokusit tam dojít. No a teď k tomu začátku. Samozřejmě, jsem-li člověk, co si udělal papíry na velkou motorku a vím, že toho moc neumím, tak si myslím, že úplně klíčová věc je si nechat poradit. Jo. Protože jsou tu lidi, kteří ty kilometry najetý mají, kteří ty zkušenosti mají a kteří ty zkušenosti v podstatě dokážou říct nebo předat. Ale my je musíme slyšet. Jo. Já to řeknu na příkladu, který se mi v životě staly malinko z jiného odvětví. Jo. Já jsem jeden čas svého života chtěl koupit loď a odjet na loď a jezdit prostě po mořích. A nevěděl jsem, jakou loď si mám koupit. Byl jsem ten začátečník, ne? A tak jsem prostě se sebral a zavolal jsem panu Krautschneiderovi, jednomu z největších vlastně českých mořeplavců. A položil jsem mu tu otázku. Říkám mu, jakou loď si mám koupit, abych mohl jezdit kolem toho světa na té lodi. A on mi řekl, no podívej se, já ti to povím, ale budeš muset přijet. Protože takhle volá spousta lidí a ty o to nemáš zájem, ty stejně jako to neuděláš a tak. A jak jsem skočil na motorku a za 2 hodiny jsem mu klepal na chlupu. On otevřel a řekl mi, ty jsi přijel. No tak to si mě překvapil. Podal mi ruku, ubytoval mě tam. Druhý den jsem mu pomohl se stavbou jeho voru, na kterým chtěl vlastně z Evropy do Ameriky. A potom, co jsme si teda úplně zničili ruce na tu sekeru, jak jsme sekali ten vor, a naštěstí umím dělat, on mě přitom pozoroval, to je pán, který mi 80 let, stará škola. Tak mi večer řekl, no dobrý, takže si popracoval se mnou, tadyhle máš párek večeři, ti udělala manželka a teď mi můžeš položit tu otázku. A ty jsi se ptal, jakou loď si máš koupit. A já ti říkám 9 metrů železno. A já bych tenkrát nikdy si nedovolil znevážit slova tohohle člověka, který obeplul svět mnohokrát a prostě strávil 30 let na moři nebo víc, tím, že bych si vzal něco jiného. A teď se dostáváme k těm motorkám, kdy ten člověk řekne, jakou si mám koupit motorku. A já mu řeknu, co máš na to? On řekne nic. A já řeknu, kup si plácnu z té řady BMW, kup si F900R. Je to motorka, která je lehká, ovladatelná, má 100 koní, to je dostačující, bude bezpečná na předjíždění, má módy, kterýma si můžeš ty palivové mapy nastavovat, aby se ti dobře jezdilo. Ale zároveň to není zabiják, který prostě tě bude svádět k tomu, aby si to roztočil prostě na 2, na 200 a to ty nezvládneš. A teď ten člověk to slyší, tu informaci ode mě a teď, když je rozumnej, tak jde a tu motorku si koupí. Ten rok, 2 roky na ní odjezdí, naučí se ji ovládat. A potom je připravený si koupit něco silného. Jenže problém je, že řada lidí to neudělá. A zase příklad, přijde tatínek se synem na showroom a řekne, já chci prodat pro synka, který si teď udělal papíry S1000RR. Já říkám, máte rád synka? Říká, mám, a říkám, tak to není proto ta správná volba. Proto motorku, ne? Co to je za dotaz? Ale počkej, to fakt jsou rodiče, který přijdou s dítětem a chtějí mu koupit motorku S1000RR. Je to tak hustý, teda. Nebudeš tomu věřit, je to tak. Jo. A oni si myslí, že mu kupou to nejlepší, ne? Mu kupou to nejlepší, ale k čemu? No, načež moje druhá otázka zněla, na co to chcete? Protože jsem je chtěl z toho vymanévrovat, ne? Chtěl jsem mu říct, že toho kluka jako nezabíjí, ne? A oni mi řekli, že oni hrozně rychle jezdí do Chorvatska na chatu.
potřebuji tam být hrozně rychle a prostě jako jet, co to dá. A teď já normálně vyvalil oči a myslel jsem si, že je to skrytá kamera, ne? Protože to nebylo normálně možný. Ale přísám Bohu se to stalo, mám na to svědky. Tak jsem jim řekl, že si myslím, že to není dobrý nápad. Jo. Není to dobrý nápad, že by to neměli rozhodně dělat a když chtějí být někde rychle, že mají letět. Jo. Ale oni si to stejně koupili, ty motorky. Tak doufám, že jakoby jezdili, že měli to štěstí od Boha, že to přežili. Ale to je přesně příklad toho špatného přístupu. Jo. Kdy ten člověk si tomu nerozumí a ještě si nenechá poradit. Takže motorka pro začátečníka by měla být, podle mýho názoru, já nesouhlasím s tím, že by ta motorka měla být slabá. Já jsem velký nepřítel omezování výkonu a koní motocyklu pro lidi, kteří začínají, protože podle mě jedna z nejnebezpečnějších věcí na silnici je slabá motorka. Jo, jedete na 125 nebo na něco, co je seškrcený. Předjíždíte kamion, potřebujete si přidat. A on to nejde. A ono už to dál nejde. A proti vám jde to auto, ne? Takže to je ta situace, kdy si myslím, že tohle to nebylo správný rozhodnutí ani jako legislativní. A že to rozhodovali lidi, kteří úplně neměli. A počkej, teď myslíš to, že 125, to je co za level? To jsou ty 15letý nebo? Hele, tam je to rozdělení jinak, tam je to vlastně rozdělení, takže A1, A2 a jo. A vlastně dřív to bylo tak, za nás ještě, to si pamatujete vy kluci, že když člověk začal jezdit na motorce, jak si udělal v 17 papíry na Ačko a mohl mít jakoukoliv motorku. Což mělo své úskalí, protože řada lidí si koupila hned tenkrát nějaký litr japonský a pak samozřejmě pověsil na strom. Nicméně teď je to tak, že vlastně člověk si musí od určitého věku do určitého věku projít škálou výkonových tříd a teprve pak může mít tu velkou silnou motorku. Jo. A to A1 A2 jsou nějaký výkonový teda omezení? Výkon, ano, přesně tak. Ovšem, já se domnívám za A, že by nikdo, kdo je před zákonem plnohodnotný, kdo o 18 letech je zodpovědný za své činy, tak by mu neměl nikdo diktovat, jak silnou motorku si má koupit. To je moje přesvědčení. Na druhou stranu by měla legislativně, by se mělo daleko víc tlačit, že vlastně ty autoškoly a následní motoškoly jsou něco, co tomu člověku dokáže zachránit život, ale ne jednou, desetkrát. Desetkrát. To, co děláte vy, tak vy vlastně lidem zachraňujete život. Jo. Protože to, že se naučí tu motorku ovládat, znamená, že v ten krizový moment on zareaguje tak, jak má. A já v Pitlandu jezdím, jo, a jezdím i na okruhu a různých jiných místech, na krosce. Tak vím, že to, co se ten člověk třeba v Pitlandu naučí, tu vlastně ztrátu adheze, jo, tu malou trakci, tak to jsou věci, které jsou absolutně klíčové. A v tom provozu se to stává denně. Vy najedete na kolej, najedete na přechod. To všechno klouže. A ty lidi se v ten daný moment, oni se nevystraší, oni vědí, co mají dělat. Takže já si myslím, že výběr motorky je jedna věc a potom to následní vzdělávání je druhá věc. Jo. Výběr motorky by měl být takový, aby nebyla ani moc silná, ani moc slabá, aby byla dobře ovládatelná, nebyla příliš těžká. Aby se prostě dala dobře ovládat. Třeba čopry a ty věci, třeba my teď máme novou R18, prostě to je dvouválec 1800 kubíků. To vypadá brutálně, já jsem na to koukal. Famózní věc, teď jsme zajížděli. Už na tom jel? Jo? Já jsem na tom, teď jsme zajížděli u víkendu, jsme vlastně převáželi motorky z Ostravy, sem nali jsme 500 km, tak jsem na tom jel hodně, hodně dlouho. A to není vhodná motorka pro začátečníka. To je super stroj, ale je to těžký a neodpustí vám to chyby, jako vám odpustí ty motorky, které jsou. To jsem chtěl zmínit, že já za ty starnoucí hobity vždycky říkám lidem, vemte si něco, co zvládnete zvednout, dotlačit, i třeba s tím vycouvat do mírného kopečka. Já to není tajemství, říkám to po několikátý, jezdím Husqvarnu, 701, 701 a to váží 140-150 kilo, já to zvednu, otočím na stojánku, kamkoliv to dotlačím a cokoliv těžší je pro mě obrovská výzva. No. Tak tohle má asi 340. A má to zpátečku teda. Takže, no aspoň, že tak. Takže si to můžete malinko pomoct, ale je pravda, že třeba to je typický příklad jako špatně vybraný první motorky. Jo. Ten člověk, který si to koupí a neumí to a má normální kila, normální sílu, jo. Tak mu to bude padat a bude z toho nešťastný.
Přitom vyježděný člověk, který si na to sedne, tak se s tím potěší, protože to je, je to masterštyk. Jo. Ale, jak říkám, jako k dobrýmu vínu, nebo se musíte prostě probít. No, takže dobře vybraná první motorka, jak jsem řekl, jo, prostě F900R, F900XR, jo, i ty 310 nejsou špatný. Ale no, ti musím složit poklonu, já jsem na tom měl příležitost jezdit, na té 310, na tom GSu. Ano. Vy máte ještě verzi... Ještě je tam R-ko. Tak na tom GSu. A je to jako super motorka, predikovatelná, ovladatelná, dá se na tom hodně naučit. A doporučuji přesně na to učení se. Nevím s tím výkonem, já jsem to nikdy neměl na silnici, já to měl jenom na kruhách nebo na... 35 koní to má. No, takže vůbec nevím, jestli se s tím dá v provozu jako jezdit bezpečně. Hele, dá, když to přirovnám k těm našim javám, furt tak 350 měla 23 koní, no. Tohle má 35, ten motor je točivej, 6 kvaltů, takže my jsme z toho dostali 150 hodině, to jede, když jo. Člověk zalehne. No, tak to by mělo. Jo, a normálně, když cestujete, tak těch 110-120 ona udrží. Jo, optimální rychlost si myslím, aby člověk byl v pohodě a ten motor taky v pohodě, aby se to nepřetáčeli, tak je těch 100-110. Bez problémů se s tím dá jezdit. Jo. Jenom je blbý, že v dnešní době, kdy máte prostě načipovanou oktávy, tak on když za to veme a vy ho zrovna v ten moment předjíždíte s těma 35 koněma, tak on vám to jakoby znepříjemní. Jo, on když vám přidá, vy jste vedle něj, tak nemáte ten výkon, kdybyste za to vzali a tomu autu ujeli. A to je malinko problém. To jo, ale prostě to závodění s těma autama pro ty začátečníky taky nedoporučujeme. Jo. Máte to, pravdu, měli by se chovat tak, jak uměj a jak k čemu mají stroj. Jo. Dneska je těch vozů víc, který člověka překvapějí a musím říct, že i na silnějších motorkách to nemá smysl se s někým pouštět do soubojů. No. Já jsem teda pochopil tak, že jsi to myslel ve chvíli, kdy bude za volantem nemotorkář a nepřítel motorkářů, takže jsou tací, který i když ho předjíždím prostě někde v přehledném úseku, ale chci ho prostě předjet, tak on na schvál mi přidá. Takhle jsi to myslel. Ale je to tak. A stane se to nejenom na malý motorce, že oni ty motorky nerozeznávali, třeba předjížděl jsem na GSu, já jsem s manželkou na dovolenou tenkrát na Moravu a pak jsme se vraceli zpátky. A byla dlouhá rovina, nikdo nikde přerušovaná čára. A před mnou jela nějaká Octavia. A já jsem jí předjížděl jsem jí, dojel jsem jí, já jsem, já nevím, 100-110, něco takového, prostě 95 podle GPSky. A začal jsem jí předjíždět a tajnou koukám, ale furt vedle mě, jo. Já jedu 120, mu furt vedle mě. Já jsem se dostal na 160, abych to auto předjel, protože už jsem nechtěl brzdit a zařazovat se zpátky, byl nebezpečný. A ten frér furt přidával. Tak jsem pak mu ukazoval, že je blázen a říkal si, proč to ty lidi dělají, ne? Ale hele, s tím se musíme smířit, protože tohle bude vždycky. Tohle to bude vždycky, s tím se musíme naučit žít. Jo, souhlasíme s tebou. Nebo? Jo, a já už nevím, koho jsme tady měli, já ten přesně tohle říkal, že vlastně v takovém případě je potřeba vlastně být o krok dál a pokud možno radši si přibrzdit a zařadit se zpátky, když mám vedle sebe nějakého kilovocasa. Hele, určitě jen dávat pozor, aby dál člověk nezdílel ten prostor s tím člověkem. Je lepší tedy zpomalit, zařadit se a zastavit. Nebo ho nechat odjet. Nechat ho normálně odjet. Jo, jasně, to je jedna z velkých věcí, kterou bychom mohli poradit všem, kteří se s tou situací ještě nesetkali. Pokud máte na silnici nějaký uvězivatele, který vám chce dělat takovýhle neplechy, nebo že bys vám chtěl závodit nebo si něco dokazovat, nejlepší je se mu vzdálit, když to nejde dopředu, dozadu, do strany. Nezdílet tu infrastrukturu společnou s někým, kdo má úplně zvláštní mindset, který tam nepatří. No. A já to zase připomenu, protože o tom mluvíme od počátku podcastu. Bylo dlouhý období, kdy nebylo moc veselýho v tom veřejném prostoru. Spousta z nás zažila nějaký trable, o něco přišla, o někoho přišla. Bylo to těžký období, pořád je pro spoustu z nás. A blíží se ta sezona, vyrazíme na tu silnici a budeme si to chtít užít. Budeme se chtít uvolnit, budeme chtít to vyfouknout. A je dost těžký predikovat, co se s náma stane. A až ty nahromaděné stresy půjdou poprvé ven, počítejte s tím, že se to může stát vám, může se to stát těm ostatním v tom provozu a můžou se dít divné věci. Já jsem teďka nedávno zaznamenal úplně podivnou věc, kdy mě z nějakého důvodu začala předjíždět nějaká
Fabie na hranici konstrukční rychlosti toho vozu, protože jsem vyjel od benzínky, ona byla teda kilometr za mnou, já jsem vyjel, zrychlil jsem asi na 100 km hodině a ona mě dojela, předjela mě a začala prudce brzdit. Já jsem si myslel, tak je to tady, mě vybrzdí, asi se nabouráme. A on tam jenom odbočoval. A prostě úplně nesmyslný manévr, kdy nikomu to nedává smysl. A zase jsem si musel uvědomit, ten člověk prostě nebyl tam a teď, nevěděl, co dělá, prostě ty emoce byly moc. A může se to stát. Každý mu zná, že to uděláme, anebo že to zažijeme. Tak počítejte s tím, buďte připravený a dejte sobě i ostatním trošku víc prostoru. Havk. Amen. A já se vrátím k tomu, to si krásně rozved tu přípravu a vlastně jako to, že si člověk musí položit několik otázek, vlastně, co je pro něj důležitý. Zase jsme u nějakých priorit a při tom výběru motorky. A já zpravidla se doptávám na low budgetový řešení. A jak je to vlastně s ojetýma motorkama? Jo? Dejme tomu, že si vybírám první motorku, ale nemám úplně moc peněz. No, tady je důležitý vědět, co od toho čekáme, v jakém bezpečí chceme být, jo? Protože určitou dobu, já si myslím, že před pár lety prostě došlo k určitému technologickému skoku u motorek a začalo se dbát na bezpečnost víc. Jo? To znamená systémy ABS, jo? Systémy proti prokluzu, systémy náklonového ABS, jo? To jsou věci, které absolutně zásadně ovlivní bezpečnost toho motocyklu na silnici. Jenže budgetové bajky většinou z druhé ruky tyhle ty systémy nemají. A já chci říct, že třeba pro mě, kdybych teďko si sám s tím, co mám najeto, a šel koupit motorku, protože jsem přišel o všechny peníze a chtěl jsem se královsky bavit, tak mě by stačil Hornet 600, jo, nebo Fazer 6 k tomu, abych se královsky bavil. Jo. Ty motorky mají famózní výkon, podvozky, už to funguje, brzdí to. A nemá to jediný systém. Ty starší motorky, řeknu ty modely, prostě 99, 2000, 2001, co stojí 50 000 korun, tak oni nemají nic. Ale už mají 100 koní. Takže tu věc, když rozmotáte, tak fakt to letí prostě přes 200, vysoko přes 200. Ale není tam ABS, není tam protiproklus, nic vás nechrání. Takže jediná ochrana je vaše hlava, váš mindset a vaše pravý zápěstí. Jo. Že pravá ruka na plynu a na brzdě. A já si nemyslím, že třeba tohleto řešení je vhodné řešení pro člověka, který si kupuje první motorku. Jo. Protože oni si všichni řeknou, no to je stará motorka, to nejede, to bude pohoda. Není to tak. Jo. Ty staré věci jedou strašně. Když se bavíme o litrech, vemte si Fazera litr z roku 2002. Má 5-ventilovou hlavu, 140 koní a jede to úplný nesmysl, ale nemá to absolutně žádný bezpečnostní systém. Takže za mě, kdybych byl rodič a kupoval svýmu dítěti, kterýmu by mohlo být 20 let motorku první, tak mu řeknu, hele, kup si něco, co má ABS. Minimálně si kup něco, co má ABS. Protože sám za svýho života vím, že ačkoliv jsem, já nevím, 200 000 km najezdil na motorkách bez ABS, tak vím, že jsem taky za sebou kolikrát nechal 4 metry černou čáru. Jo. A to nejenom za zadním kolem, ale za předním. Dostalo. Jo. Prostě to se stane, vemete za to, přehlídnete červenou a najednou jedete smykem. Jo. A kdybyste těma řídítkama malinko hnuli do strany v ten moment, kdy máte smyk na přední kolo a děláte za sebou tu černou čáru, tak ležíte na zemi a nic vás nezachrání. Tam vám pomůže jenom to držet rovně, protože ta motorka je stabilní, jede a prostě. Ale v tom smyku už to špatně brzdí, špatně se to ovládá. Takže já říkám, ABS je takový základ. Jo. Potom máte motorky, které mají protiproklus, systém protiproklusu, to znamená, když se dostanete prostě na štěrk a vemete za ní. Myslíš tak, na zadním kole, na zadním kole. Kontrolu trakce? Kontrolu trakce, řekli, ano, protiproklus, no. Kontrolu trakce, no. Tak vlastně ona, ta motorka povypíná zapalování, takže vám nepodejde to zadní kolo a nesložíte to. To je taky důležitý, jo. Důležitá věc. No a ty nejlepší systémy už teďko jsou třeba náklonový ABS Pro, my to nazýváme v BMW náklonový ABS Pro, kdy vlastně vyletíte do zatáčky, sklápíte motorku a zjistíte, jestli je dlouhej v zatáčce. To se začátečníkům stává strašně moc. Podcení zatáčku vlastně, nezařadí si správný kvalt, mají moc vysoký kvalt, najednou zjistí, že jsou moc rychlí a že to vynáší ven. Tak bavoráky jsou famózní v tom, že nejen díky systému telelever můžete vlastně na GSech třeba brzdit v náklonu a ta motorka nic neudělá, se nerovná nahoru, jako se tomu stává s konvenčníma vidlicema. Ale to náklonový ABS Pro udělá to, že ona vám nadávkuje přední brzdu jenom tolik,
aby se vám nedostala do smyku. A jak to pozná? No, pozná to podle gyroskopu. Ta motorka má gyroskop, ona pozná, jak moc je nakloněná. Řekne, aha, já jsem nakloněná na 38 stupňů, to ležím na zemi. Já nemůžu na to přední kolo poslat celý brzdící účinek té páčky, jak ten panáček to zmáčknu. Protože co by se stalo je, že okamžitě v tom náklonu to přední kolo se zablokuje, ztratí předek a ležíte. Takže ona tam pustí jenom tolik, aby ta motorka prostě neupadla. Samozřejmě, není to všemocný, fyzika je fyzika, takže když někdo už jakoby lehne s touhletou motorkou, tak už je to většinou velký rychlosti a většinou prostě je to člověk, který skutečně jezdí bez mozku. Ale řekl bych svýmu dítěti, kup si něco, co tyhle systémy má. Ještě zmíním jeden, který mě osobně hodně pomáhá, jsou ty antihoppingové spojky. Že nemusím úplně přesně dodržovat otáčky nařazení směrem dolů, že to tam můžu poslat v vysokých otáčkách a ono si to pobere, nezablokuje se mi zadní kolo. A souhlasím s tebou, že za posledních možná 10-15 let se udělal dramatický posun v těch motorkách. A nejenom v motorkách, já osobně si myslím, se to posunulo dramaticky v gumách. A tohle spojení technologie motorek a výroby pneumatik a vlastně ty motorky dramaticky zbezpečnilo. Že jsou víc jakoby stupid proof nebo mistake proof, začátečník proof. A že s tím přichází, může přijít i jako dramaticky širší klientela zákazníků, kteří začnou na motorce jezdit. A bez těch zkušeností, ty jsi říkal, že jsi jeden z mála, který nezačal jezdit v 13, ale v 17. Tak já jsem začal jezdit po 40. Jiří Loni. My jsme zase příkladem těch lidí, kteří jako se to začínají učit v době, kdy už ten mozek jako není tak elastický a už se tak snadno neučí. Už je v něm spousta jako nánosů a reflexů z jiných sportů a z jiných situací. A musíme si tam budovat nový ty neuronové spojení, nový ty mapy reakcí. A pro mě je to taky prostě safety first, jako já nepotřebuji výkonnou motorku, ale chci motorku, která má co nejvíc asistentů, který mi pomůžou ty moje případné řidičské chyby pokrýt. Naprosto souhlasím, ABS jako mastu, pokud je ta motorka, pokud je to litr, tak určitě trakci. Jako já třeba ty litrový naháče kavy bez kontroly trakce nechápu, s tím se skoro nedá jet. A tu antihoppingovou spojku bych doporučil. No. Jak si to shrnu, jak jsem to od tebe pochytal, tak člověk by si měl koupit motorku, která je asi váhou a možná i velikostí, teda když určitě, spojíme, prostě určitě. Máme ty GSA 12, z kterých já nedosáhnu na zem skoro. Takže abych to dosáhl na zem, abych to zvednul, dokázal s tím manévrovat a aby to ovládání pro mě bylo přátelský. Jako, jak jsem to pochopil, není důležitý, aby ten výkon byl takový nebo makovej, ale aby já dokázal zvládnout, nadávkovat ten plyn tak, jak, aby se mi nestalo, že ho tam dám víc, než chci. Aby to nebyl nějaký agresivní reakce na plyn. Jo. A ty jsi to zmínil, dneska jsou plynové mapy, dost často, když je ride by wire, kde je tam elektrický plyn, tak se dá změnit plynová mapa a dá se dát buď třeba vodní plynová mapa, tam je často na rain, na cestu a pak, když je to nějaký sport, tak si můžu dát sport a ten pak má tu odezvu větší. A to mi trošku může pomoct, když tam tenhle mapping je, prostě si to nastavit tak, aby to tomu mýmu zápěstí bylo příjemný. Protože ty jsi začínal už před dlouhou dobu, takže nevím, jestli to pamatuješ, ale já jsem začínal nedávno a moje první dvě sezóny byl problém vlastně dávkovat plyn. Jo, že to zápěstí bylo neklidný, bylo ucukaný, nebyl jsem schopný dát jakoby plynulej, konstantní přidávání plynu, vždycky to bylo on nebo off. Moc mi tomu nepomohla druhá motorka, co jsem si koupil, což bylo R90. A to byl trošku challenge tam třeba na dvojku někde udržet konstantní průjezd. A pak jsem si půjčil MT-09, těch pár let zpátky, jednu z těch prvních, a tam to byl ten samý problém. Ta motorka pode mnou buď chtěla vystřelit, anebo nejela. Nebo jsem schopný ji držet jako ve stabilních otáčkách. A myslel jsem si, že to motorkou, a nebylo to tolik motorkou, bylo to mým zápěstím. Dneska vím, že jsem schopný zvládnout R1 super sportovním nastavení na okruhu, prostě a jemně tam i na dvojku tím plynem prostě to dávkovat. Ale nešlo to od začátku. Jo, chtělo to pár let prostě té práce, aby si hlavně ten mozek na to zvyknul a ten mozek potom správně ovládal to zápěstí. Jako určitě ono, samozřejmě, když se bavíme o
o jakoby litrových supersportech, tam je to úplně o čem jiným, ale je pravda, že s příchodem stříkování do motocyklového světa hodně věcí se vlastně vyřešilo, protože už člověk nemusí řešit prostě pouštění karburátorů na zimu a seřizování prostě hladiny, a což bylo na jednu stranu hezký, na druhou stranu strašně otravný. Jenže o jednu věc jsme přišli, jo, a to je taková hladkost a krásná plynulost toho, jak se dá dávkovat rukou karburátor. To nikdy v tom stříkování úplně nebude takový, jako když to je ten karbec, protože tam se to tím drátkem, tím lanovodem vlastně otevře tolik, kolik vy otočíte, tolik on si dá. Když máte ride-by-wire, jo, když máte elektronický plyn, tak samozřejmě tam nějaký potenciometr, který prostě určí, že vy otočíte ruku o 20%, tak na palivovou mapu Dynamic on vám přidá 40% plynu. Jo. Už je to téměř dokonalý. Fakt, já na těch bavorákách, když jezdím, tak si říkám, kruci písek, jak oni vědí, jak to mají nadávkovat. Je to fakt téměř dokonalý, ale je pravda, že byly motocykly, které s tím měli velký problém. Příkladem je NT09, ty první s tím měli problém, měli malinko tu, jakoby to stříkování nastavení, takže to malinko jako škubalo, oni to pak vyřešili, jo, ale bylo to tak. A nebo moje Suzuka GSX-R750, co jsem měl, první střik, no to bylo peklo. To se nedalo půlce zatáčky, vlastně udržet na konstantních otáčkách, to bylo velice, velice těžký. Jo. Ačkoliv to byl super motocykl, tak tohle to mě na něm strašně štvalo. Rallykolači jsem třeba jezdil na Hondě VFR 750 s karburátorem, protože ta byla úplně medová, to jak jste nadávkovali, jak to bylo. Jo. Ale co je zajímavý třeba s tím technologickým pokrokem, jo, tak to je to, že vy vlastně teď můžete vkráčit do našeho salonu a říct, já chci S1000R novou, jo, která letos bude nová, je to naháč, nádherná motorka. Takže to se těším. No, já vám ji půjčím, je to fakt famózní. Píšete to Jiří dolů někam. Závazky hostů. Nahrávám to. Kategorie závazky hostů. Závazky hostů. Tak já už ji teďko mám objednanou, už mi jede a ona vlastně má nějakých 165 koní, je to fakt jako draveček. Ale vemte si, že nám to dáš jenom s vodní mapou, chápu. Ne, vám už ne, vy právě musíte plně vyzkoušet všechno, že už to umíte. Ale vlastně může přijít člověk, který nemá nic moc na to a říct, já bych rád měl tuhle motorku, jo, já bych mu správně měl říct, co si nekupuj, to je na tebe příliš silný. Jo. Ale pravdou je, že ten člověk bude vychovaný, koupí si tuhle motorku a nechá si na palivovou mapu Rain, tak on bude jezdit na nějakých 100 koní. A ta motorka totálně se z ní stane totální beránek. Jo. Takže s tím pokrokem vlastně vy nemusíte nutně jakoby si kupovat první slabou motorku, ale když máte dostatek peněz a sebedůvěry a víte, že jste disciplinovaný člověk, koupíte si tohle a budete jezdit na Rain prvních 5-6 měsíců, nejezdíte jednu sezónu, já vždycky říkám tak 20 tisíc, 15-20 tisíc kilometrů, tak pak si to přepnete na jinou palivovou mapu a máte z toho úplně jinou motorku. Jo. Ale opravdu, úplně radikálně jiný stroj. Jo. To prostě vždycky si říkám, jak je možný, protože ono už se tenhle motorkám přitvrzuje i podvozek. Tam prostě cvaknete dynamik a najednou máte jinou palivovou mapu a máte jiný podvozek. Jo, takže vy máte vlastně, když máte ty dva módy, většinou prostě jsou tam 3 nebo 10 módů, ale největší rozdíl je prostě mezi Rain a mezi Road a nebo Dynamic. Jo. Ten Rain je opravdu bývá jiný. Tak vy najednou máte v té motorce vlastně 3 různý motorky. Což je fantastický v tom, že můžete dorůstat do těch módů. Jenom musíte mít tu disciplínu. Necvakat si tam ten sport, když jedete s kámošem, abyste jim stačil. No ty už to jednou nakousnul, ale my v zásadě, jak se o tom povídáme, tak se dostáváme k tomu i třeba průřezem u nás v Pitlandu, že s tím věkem roste odpovědnost. Samozřejmě s Jiřím máme rodiny a to člověku taky trošku přehodnotí ty priority a vlastně přestane ho to lákat vzít si super silnou motorku, ale začne přemýšlet vlastně, co se může stát na té motorce. A tady to se mi jeví jako super řešení, jo, že opravdu jako porovnání toho vzít si. Ale na co narážíme, tak ty si krásně, co jsem si vůbec neuvědomoval, že jsou vlastně rodiče ve 20, kteří kupují ty motorky a podle mě ty by to potřebovali slyšet, to, co tady se bavíme, protože ten mladý kluk, já to vidím vlastně i u našich některých kluků, tak prostě ta hodnota je prostě nejvíc motorka a jedu a hlavně, že si jako vyjedu a užiju si a leckdy se tam hledá i ten výkon, ale mě to vlastně jako pořád ještě naláká, možná tím, že jsem si to nevyzkoušel, nebo tím, že vlastně já mám možnost se vybít v Pitlandu, a pak už nepotřebuju ten úplně jako adrenalin. Párkrát jsem spadnul v Pitlandu v malý rychlosti, vím, že to jako bolí a nechce se mi padat ve větších rychlostech. No a vlastně i z pohledu toho budžetu, tak je pravda, že člověk starší
už ten budget může mít. Někdy jsou mladí, kteří si tu motorku musí koupit sami, protože rodiče nechtějí nebo nemůžou. A tak tam to ještě jako pochopím. I když i tam mě to vede k zamyšlení prostě jako radši si připlatit za tu bezpečnost a za jakýchkoliv okolností prostě přemýšlet nad tím, co se může stát. Jo. Předpokládám, že ty systémy všechny se dají vypnout. Když budu si chtít vyzkoušet, co to dělá jako bez toho systému, tak ho asi jako vypnu, ale jen tak si ho tam nenamontuju na motorku. Tohle se dotknul hrozně zajímavé věci. Se omlouvám, Mirko, jsem ti skočil řeč. Já jsem nic neříkal. Ale vlastně stává se nám strašně moc i třeba na okruhových akcích, kdy tam půjčujeme motorky zákazníkům, že oni přijdou a první, co mi řeknou, si půjčujou RRO, jo, který má 207 koní, jo, tak oni mi řeknou, tak mi to prosím tě hlavně všechno povypínej. Říkám, jako co myslíš, jako asistenty pro kluzu a ABS pro a teď ta motorka má i systém, který hlídá, aby se vám nezvedlo moc přední kolo, aby se vám nezvedlo zadní kolo, jo, při brzdění a tak. A oni, no jasný, to mi všechno vypni, protože já už jezdím jakoby 20 let a jsem fakt dobrý. Tak já vždycky položím tu klíčovou otázku a říkám, hele, a kolik teda to Brno jedeš, jo? Kolik vlastně to Brno, jak si říká, jako ta směšná otázka, ne, za kolik máš Brno? A teď jo, všichni Praha, se začnou... Brno jako, dělám do 2 hodin. Přesně tak. Se všichni začnou čepířit, ne? A vlastně prostě vyleze, že ho jde třeba 25, 30, a jako normálně pěkný, rychlý časy, nebo na normálního člověka, ale to vůbec není k tomu, aby si to prostě povypínal, jo. Kdyby ke mně přišel Prášek, Holáň, prostě tyhle ty fila, rychlí kluci naši Halbich, jo, Karlík Hanika, jo, a řekl, Michale, vypni mi to, a nepovím a vypnu jim to, protože vím, že ty kluci to ovládají a umějí, jo. Ale já vím sám od sebe, že prostě, když pak letíte na rovince 280, jo, a začnete brzdit, tak to RRO jedným prstem postavíte na přední kolo, jo. A sám vím, že se mi tenkrát zvednou zadek při prudkým brzdění, tam někdo vjel, a já jsem se tak lek. A ta motorka zareagovala, vlastně povolila mi malinko přední brzdu a tím se mi posadila toto zadní kolo zpátky na zem, protože bylo už dost vysoko. A zachránilo mi to, abych udělal kotoul. Normálně udělal kotoul. Jo. A ty lidi vůbec nechápou, že ty asistenty vlastně jsou nastavený daleko dál, než běžný člověk umí. Jo. Já mám pocit, že tady přetrvává v té komunitě něco, co vzniklo v době, kdy já jsem ještě nejezdil, kdy pravděpodobně ty první asistenty, jako třeba ABS, nedovolovali využít ten brzdný účinek té motorky třeba na 100% a nejspíš byli svýho času piloti zkušený, kteří dokázali bez ABS zabrzdit na kratší vzdálenosti než s ABS. A tak nějak, jak jsem to naposlouchal načet, tak tady vzniklo nedůvěra k těm asistentům, že vlastně je lepší to mít v ruce, ale upřímně, já si myslím, že dneska jakých 90% motorkářů nemá takový dovednosti, aby dokázalo tu motorku bez těch asistentů ovládnout stejně, jako s těma asistentama. Jo, že opravdu si zmínil si lidi, kteří nejspíš jezdějí tak často a tak dlouho, že ty a vyzkoušeli toho a sami se rozvíjejí a prostě pracují na těch jiných dovednostech, že skutečně tomu rozumějí a dokážou pracovat se všema těma ovládacíma prvkama extrémně dobře, ale myslím si, že zrovna tyhle lidi nejspíš, když se toho přijde, tak si to nenechají povypínat. Hele. Protože ona ta jízda, jakoby třeba to antivílí, to dneska u těch litrových motorek, ono se nedá vyjet na dvojku bez toho, aniž by to šlo do vzduchu. A ono, když tam to antivílí je, tak ty dáš ten plný a nic se neděje. Ono se ti to zvedne o 5-10 čísel, jde to zpátky. Ale když tam to antivílí mít nebudeš, tak nebudeš moc dát ten plný. A budeš tam hledat jako nějaký dávkování a ten výjezd je podle mě s tím antivílíčkem na té silné motorce vhodně lepší než bez něj. To samé to brždění, jo. Jako, když já budu muset řešit, abych si to nehodil přes vidle ten brzdný efekt, tak já tam nemůžu tak agresivně nabrznit. No jasně. Když tam ten asistent má, tak na tom můžu kašlat. No jasně. Pošlu no to jasně, tam no jasně. A prostě brzdím naplno, co ta motorka snese. Takže to je za mě, no, takhle. No, ono je to totiž o tom, že dřív tady byli opinion lídři, vlastně ještě předtím, až já byl mladý, jo, v 20 letech, tady byli opinion lídři, který mluvil o těch systémech, ale oni byli daleko. Ty lidi měli na je to strašně moc a byli to většinou fakt závodníci, kluci, buď co to měli osvícení od Boha, anebo to byli závodníci, ale oni si tyhle lidi neuvědomují. A to i často naši jako klíčový opinion lídři v České republice, že když dávají lidem rady, tak oni by si měli vzpomenout na to, jaký byli, když začínali v těch 13, protože tam jsou ty lidi, kterým ty rady dávají. Oni nemůžou říct, že prostě na okruhu si nemají lidi jako my třeba odfouknout gumy. To nejde, protože my už si je musíme odfouknout. Já sice jedu Brno 20, ale už si ty gumy odfouknout musím, protože jinak se prostě zabiju, jinak pojedu na... Tlaky na okruh,
to je prostě, pokud jedu s motorkou na okruhu, tak foukám jinak, že jo? Přesně tak. Takhle nemůžu přijít silniční tlaky na okruhový tlaky, to nedává smysl. Takže tam. Teď se dostáváme přesně, ale kluci, k tomu, že vlastně motorkář by si měl uvědomit, v jaký kapitole toho svého motorkářského života je a potažmo, na jakým grejdu je. Jo. A když si řekne, já jsem motorkář, který a je dobrý, že tuhletu vlastně neohodnotitelnou věc můžeme v tom Brnu zjistit. Jo. Protože ve finále, když to Brno objedete, tak ho jedete za nějaký čas nebo most, to je jedno. A tam zhruba zjistíme vlastně, jak na tom ty lidi jsou. Protože jinak každý řekne, jo, já jezdím rychle, když jsem byl s Pepou a Karlem, tak jsem byl nejrychlejší. Jo, ale nikdo vlastně neví, co skutečně to znamená. Jo, počkej, a teď jenom řekneme, že nemyslíme toho Pepu a toho Karla. Jsou to nějaký úplně anonymní neznámí. Ty se teď kluci opotili, sorry kluci. Teď jak jste řekl, teď úplně zatrnulo. Že ty by předjížděl málo kdo, se nazor na tyhle dva, jo. Ale by se nenechali. Dobře. No hele, já jenom teda zkusím se sumarizovat, já jsem se o to pokoušel a teď si nepamatuju, jestli jsem to povedlo. Hele, motorka pro začátečníka, ovladatelná, ano. Znamená dosáhnu ze země, jednoznačně. Není to moc těžký na mě a zvládnu výkon. Buď je to daný tím, že ten výkon velikostí motoru prostě odpovídá mi, takže začínám někde kolem 600 maximum, a nebo je to teda motorka, která má ty asistenty a umožní mi si nastavit výkon odpovídající tomu stavu, tomu nějakou palivovou mapu, která je prostě tomu, co já umím. A tady jenom varujeme, prosím vás, vydržte to na té vodě, na té palivové mapě na vodu dostatečně dlouho. A po případě ještě konzultujte stav svých dovedností s někým, kdo se v tom vyzná, by vám třeba dal radu, jak to ještě rozvinout, abyste si tam zapli tu vyšší. A za mě teda ještě, já si myslím, že na tu silnici je dobrý si zvolit motorku, která je primárně designovaná na tu silnici. A jak vím, že se dotknu jako feelingu spousty lidí nadšených do supersportu a superbajků. A já bych si jako ale první motorku nekupoval kapotovanou. Jako si nekoupil nějakou šestku nebo nějakého litra prostě v kapotáži, nějakou, který se podobá té motorce z toho VSBK nebo MotoGP, nedej bože. Koupil bych si na háče. Jo, nebo nějaký malý endurko cestovní, prostě s uvolněným posezem, protože já říkám, že k tomu bezpečí patří komfort, patří komfortní zóna. Nechceme vystupovat mimo komfortní zónu a prostě ten poses na těch sportovních kapotovaných motorkách je trošku náročnější. Je tam trošku z toho jiný výhled, člověk tam nemá takový přehled, když je na tom zalehlej. Jinak to zatáčí, jo? Jinak to zatáčí, musí se to jinak sklápit, není to tak komfortní, takže já bych začátečníku doporučoval na háče, nebo to cestovní endurko, hele, za rok, za dva, budete si myslet, že je ten čas, můžete to vždycky změnit, ale když udělá na začátku člověk chybu s tím výběrem, tak se může stát, že už dojezdil a to bychom nikomu nepřáli. Je to tak, jak říkáš, Jiří. Je to tak, jak říkáš. Ten super. Prvotní výběr determinuje, co se stane. Děkuju za souhrn, Jiří. Ono se setmělo a já si říkám, jak jsme na tom s časem. Vůbec jsem nekoukal. Jsme na tom výborně s časem. Kolik máme natočíno? To nevím. Když jsme začínali, víme. Ale já vím, že 2018. Tak něco kolem 55 minut. Paráda. No, ale Michal, my se vždycky ptáme na konci našich hostů na jejich na pár otázek a jejich vlastní zkušenosti. A asi bych začal tvým nejstrašnějším zážitkem na motorce. No, tak já nebudu tady popisovat nějaký ty bouračky, že jo, který má za krkem každý z nás, prostě z těch je řada, ale a to, že to bolí a tak, tak to je jiná věc. Já spíš řeknu, co mě vyděsilo, jsem byl v roce 2016 jsme jeli s manželkou dokola Itálii. Jsme si řekli, že objedeme na GSu prostě dokola, jak jsme na to vylezli a jeli jsme 45 dnů v kuse a spali jsme, jak to šlo prostě po hotelích, po kempech, bylo to hrozně pěkný. Jo. Objeli jsme to včetně Sicílie a celý dokola. No a tam dole v té Itálii se jezdí jinak, jo. To asi všichni víte. Oni jsou poměrně jakoby ostrý jezdci, jo. Třeba tady na silnici většinou mě lidi brzdí na motorce, tam ne, tam mě někdy lidi tlačej, že za mnou prostě jede prostě malej Renault Twingo a bliká na mě, že jdu pomalu. A jedem, jo. Takže tam mě to vyhovuje víc. Ale je pravda, že oni jsou zvyklí jezdit na červený a jsou zvyklí jezdit přes plný čáry.
Takže já jsem jednou v městě, které se jmenovalo Diamante, tuším dole, už to bylo někde fakt v Kalábrii. A já jsem tam jel, hledal jsem kem, koukal jsem z motorky furt doprava, kde je. Denisa taky, ona většinou jakoby mi sleduje, když nekoukáme, jak sleduje ona, ale my se koukali oba. A najednou, člověče, proti nám, vlastně v našem pruhu, přes plnej, jel člověk předjížděný auto, úplně proti mě, já ho spatřil 50 metrů přede mnou. A on na mě blikal, protože oni jsou zvyklí, že motocykl jim uhne tém autům. Že prostě uhne, že tom, tam je to tak normální. A já jsem stačil jen cuknout řídítkama do strany to, a udělat takový to klasický, jo, co, jak se říká, uděláš uhlímnej manévr, všechno vymyslíš, to není pravda. Jo. Většinou začít jenom dělat takový to uch, jo. Tak nadechnout. Tak jsem s tím cuknul, no, minul mě o malinký kousek ten válec a říkal jsem si, že to by byla katastrofa, protože on jel tak 90, my jsme jel jak 50, to by bylo zlý. Tak člověk si vždycky měl prostě uvědomovat, kde je, že pravidla té země, kde je, jsou ty pravidla, které musí dodržovat, jo. A musí vždycky prostě koukat na tu silnici. A tenkrát jsem si řekl, že už neexistuje, abych prostě čuměl po lelkách, jo. Prostě nejde to. Člověk na té motorce musí skutečně věnovat pozornost tomu. A to byl jeden z příšerných zážitků té poslední doby, protože jsem vlastně domyslel, co by se stalo. Jo. Hele, to je hustý, úplně mi zamrazilo, protože jsem si uvědomil, že jsem slyšel už o jedný takovýhle jako krajový specialitě. Tohle jsem teda poprvé, že je to někde v Evropě, ale budu si to pamatovat, jich Itálie, motorky uhejbaj. Ale a tohle se stalo v Kolumbii, kamarádovi, který tam byli na GSech, nějaký taková skupinka, co jezdějí, tak odbočovali vlevo, a že přijeli na křižovatku, zastavili, než zmizeli auta v protisměru a začali odbočovat toho prvního sestřelo auto, co je předjíždělo. A tam v té Kolumbii nějaké pravidlo, že motorky, když odbočují doleva, tak zastaví na pravé straně, počkají a všichni přejedou a pak odbočej. Tak to mě úplně jako dostalo, jako že to tam takhle je, že to vypadalo, že oni budou, jako, že on bude viník té situace. A tedy, když o tomhle taky napadlo, že mám ještě jednu krajovou specialitu, to je zase z Asie, že když já jsem poprvé vyrazil na motorce, tak možná už jsem to říkal, to bylo ve Vietnamu. Na skútru. A asi je to všeobecně známý, Vietnam je hodně, jakoby, ta infrastruktura silniční je hodně plná, většinou teda skútru, motorek, a pak občas nějaký vozík s oslíkem a nějaký autobus. A tam, když se odbočuje v těch městech doleva, tak se začne odbočovat třeba kilometr před tou křižovatkou. A vy začnete najíždět do toho protisměru, když je tam volno, a jedete v tom protisměru víc a víc doleva, až jedete po levém okraji té vozovky, tam odbočíte doleva a zase se propracováváte tím proudem té dopravy na tu svoji pravou stranu. To je hrůzostrašný. Protože tam se nesmí zastavit. To se musí podá pohybovat. Když zastavíte na té křižovatce, že chcete doleva, tak se to celý zablokuje, už tam nikde není. Oni pořád jedou nebo pořádou. Třeba se přechází tak, že vyjdete a jdete, pořád jdete tak, abyste pořád vstupoval do těch mezer mezi těma motorkama nebo těma autama, ale nesmíte zastavit. A ani to nesmíte napálit, že jdete a nedáváte pozor. Prostě jenom, jak vidíte mezeru, tak tam vstoupíte a oni vám ostatní udělají zase prostor na tu další mezeru. Tam to funguje tak, jako takový to organismus, že všichni sledují všechny a všichni nesou zodpovědnost na to, že všichni dojdou tam, kam musí. A to jsem odbočil od krajové speciality. Tam, ale je tam taky superový flow v tom Vietnamu, přesně jak plyne ta doprava. V Maroku to je horší, tam ta doprava vypadá dost podobně, jenom to nemá žádný pravidlo. Super, tak to byl ten nejstrašnější, nejděsivější zážitek. A oproti tomu ještě nejvíc funny zážitek na motorce. Nejvíc funny zážitek, no, tak bylo. Já vlastně, protože ty motorky jsou moje životní potěšení, jak já si užívám každou jízdu, ale některý si člověk pamatuje víc. A teď třeba bylo krásný, jsme trávili Vánoce ve Španělsku vlastně před rokem, ještě před koronou. A tam bylo nádherný, že jsme se jeli my vždycky jezdíme na vánoční výšku, ne? Když jsme jeli na vánoční výšku, tam bylo těch 18 stupňů slunce, bylo nádherně. Dali jsme si kafe, pak jsme jeli na Cabo Roldán. A jednou koukám a proti mě na kruháči jede asi 40 Santa Clausů na motorce. A říkám, no kruci, písek, co to je? A teď měli i jako holky Santa Clausice. Jo. A tak jsme na ně mávali a řezali jsme se do hlavy. Bylo to strašně vtipně. Měli ty dlouhý fousy, ty jim vrlály. Prostě tak to jsem si vzpomněl, že ty motorky jsou prostě krásný, co se týká té komunity a to, jak ty lidi to prožívají. Všichni žijou ten život tak jako radostně. To je jeden z krásných zážitků, to člověk na té motorce může prožít.
Super. No a další věc, na kterou se ptáme, je, co považuješ za motorkářský fopa? No, tak, že jo, těch je mnoho, samozřejmě většinu z nich jsem prožil, takže... většinu z nich si spáchal, jo? No jasný, hele, za ten život člověku staly ty nejhorší trapasy a člověk se tomu prostě musí jako zasmát, jo. Já jsem jednou jel do Alp s kamarádama jako zkušený vůdce a já jsem je tam províst, jeli jsme na silničních motorkách a že pojedeme rychle a budeme prostě si užívat ty zatáčky v Alpách a budeme klopit a brousit kolena, to bylo před lety. No a já jsem na Hondě VFR a ona, Hondy trpí na regulátor napětí, jo. Prostě ty regulátory odcházejí na Hondách, to je známý. Většinou tak jednou za 30 000 km, když jezdíte v teplém počasí, jak se upečou na těch starých Hondách. No a já jsem jel a on mě zlobil, že jo. A ta motorka prostě chcípala občas, no a tak jsem jel a jsem o tom napsal fejeton a vždycky, že čtu, tak se stydím až na zadku, jo. A jsem měl kolem pumpy a tam stály takový ty nový maníci prostě v nových hadrech od KTM a BMW a nacpaný prostě od hlavy k patě za 100 000 hadry motorku za půl míče. Já jsem ukazoval klukům, říkám, pojďte se na ně, na ty melouny, ne, prd uměj, ale jsou vybavený, znáte ty řeči, takový ty klasický, ne. No a samozřejmě tam je ta motorka chcípla, že jo. Takže já jsem prostě tlačil svůj starou Heferu. Jakoby v podstatě dokonalost motocyklů, jakoby v podstatě nejdokonalejší motorku všech dob jsem tlačil před těma dle blbcema na té pumpě. Oni se řezali, ukazovali na mě, ne? A říkají, kup si KTM, tati bude jezdit. A ty další, ne, kup si BMW, tohle to zavíjí do šortu. A já byl rudý, ještě jsem měl tu helmu, ne? Načiž jsem tam přijel k ním a myslím si, že už se nic horšího nemůže stát. Tak jsem jí zase na kop, roztlačili mě. A dojel jsem kousek opurák pizzerii, kde jsme měli si dát oběd. Jo. No a tam byl štěrk, tam byl, dělali silnici a já jsem chtěl tu VFR otočit na malém fleku, protože já to umím normálně. Jo, jo, jo. Ona mi chcípla, jsem mluvil, jsem jí měl v tom náklonu. A já jsem si ji flákl na zem. Hele, a já jsem jí přeskočil, já jsem ani neupadl, já jsem jí pustil na zem, přeskočil jsem jí, chtěl jsem se otočit, plivnout na ní a odejít. Jo. Ale pokorně jsem jí zvednul, dal jsem jí na ten stojan. Šel jsem dovnitř, objednal jsem si tu pizzu a přemýšlel jsem, jak vlastně člověk míní a Bůh mění, ne? Že když prostě se má něco stát a máte dostat facku za to, jak jste namyšlený, tak ji prostě dostanete. A proto je dobrý nikdy namyšlený nebejt. Dobrý. To je krásný. No a poslední věc. A za tebe je nějaký rituál, který máš, když jdeš na motorku? Jo, jo, tak to je to, co jsem říkal, že se budete smát. Na silniční motoru, že někam jedem, tak to ani ne, jo, ale když jezdím na okruhu, tak samozřejmě každý z nás ví, kdo tam jezdil, jaký to je, že to není úplně v klidu, jo. Když třeba jedete závod, tak každý z nás je trochu nervózní, jo, když jedeme prostě ty závody pro ty pomalý kluky, jo. Tak já mám králíka, ne, a ten králík běhá po našem bytě a máme ho hrozně rádi a on sám jezdí na ten okruh, ne. A, no, a tam vždycky v tom autě na nás těká, že jo, a tohle, a já ho po každý jdu podrbat. A když jdu ten závod, tak vlezu, podrbu ho, mám na motorce závodní, vlastně mám polepený kapoty králíkama, takovýma zvláštníma, a já fakt věřím tomu, že když ho podrbu po té kebule, že to dojedu, jo, takže a zatím to drží, takže králík jakoby do kavat mám, tak i teď už i kamarádi chodějí. Jako můžu si podrbat králíka. Protože má každý strašný strach, aby prostě v tom sprintovém závodě a těch sedm kolo nějaký magor nesundal. Takže to je můj rituál. Super. To je skvělý rituál. Tak to je asi největší bizár, co jsme slyšeli. No, máme tady největší pořád... bizár mě v tu chvíli napad. Jo. A to je prostě až bohužel králíkovi zazvoní. Až ho zazvoní rana. Já vždycky si říkám, co já si dám na motorku na klíček, jako ten přívěšek, co se tam dává, tak... by se to dalo nějak využít. Pacičku. Pacičku z králička. Ale myslím si, že si mi vnuknul myšlenku. Teda. Ale nic jiného ti nezbývá. Skvělý. Já ještě než se rozloučíme, tak posluchačům prozradím, že před vysíláním jsme Michalovi položili jeden důležitý dotaz. A to je, proč BMW nejezdí v MotoGP. A v odpovědi jsme se dostali na spoustu různých témat. Takže dáme to zase do naší pitlendí skupiny na Facebooku. A... jako bonusový materiál a myslím si, že tam jsme probrali spoustu zkušeností ze závodění. Paráda, Michal, my ti moc děkujeme za návštěvu. Byla to super čas, teď jsem chtěl říct hodinka, ale nevím, jestli to nebylo díl. Moc jsme si to užili a jako jsi jeden z té dlouhé řady hostů, s kterými si slibujeme, že se musíme potkat znova, musíme se zase pokecat, protože to byla paráda. Kluci, díky moc za pozvání, bylo mi ctí. Taky děkuju. Mějte se krásně, těšíme se na příště. Ahoj. Ahoj. Ahoj.